Hezký den, dámy a pánové, vás zdravím u dnešního videa. Moje jméno je Štěpán Hájek a my se společně podíváme na další týden na trzích. První týden v roce 2023 a nebyl zdaleka tak nudný, jak já jsem upřímně od něj očekával, že by mohl být na začátku tohoto týdne. Co se týká z pohledu price action a cenového vývoje na těch amerických indexech, tak jsme se nedočkali nějaké extra zásadní změny, protože akciový index S&P 500 se nachází v nějaké konsolidaci. Kdybychom se podívali do nějakých jiných krajin, tak v Evropě nebo v Číně a obecně v Ázii určitě ta týdenní seance byla určitě mnohem zajímavější, a to z toho důvodu, že všude vidíme extrémně teplý samozřejmě přechod do toho nového roku, až nezvykle teplý, a tohle samozřejmě nám naplňuje ty zásobníky a dostává to kapitál zpět do regionu Evropy. Takže tohle je nějaký katalyzátor, který pomohl těm evropským akcím, nicméně samozřejmě se vyvarovává těm Spojeným státům, které mají trochu jinačí problémy. A my se podíváme přesně na to, co se zásadního změnilo v těchto problémech za ten uplynulý týden, jestli vůbec něco a jak by to mohlo ovlivnit ty naše obchody a to nastavení a ten narrativ a tu big picture, na základě které se ty trhy budou hýbat v nějakých střednědobých trendech do těch následujících týdnů. Začneme asi rovnou pohledem na S&P 500, tak v rychlosti není úplně o čem mluvit, protože jak jsme skorigovali ty zisky z té bear market rally během zasedání americké centrální banky, tak jsme přešli do konsolidace od poloviny prosince, ve které se nacházíme i nadále. Nic zásadního se na tom nezměnilo ten minulý týden, víceméně to odráží právě ta smíšená data, která dorazila z té americké ekonomiky, ať už co se týká těch dat z amerického trhu práce, o kterých se budeme bavit, anebo PMI, ESM PMI, tedy vlastně předstihového ukazatelu nákupních manažerů. Rovnou asi začneme pohledem na ty poslední seance, protože tam to bylo nejzajímavější. Především teda středa, čtvrtek, pátek. Když se podíváme do kalendáře, tak co nám tam dorazilo za data, tak ve čtvrtek to začalo být určitě mnohem zajímavější. A to z toho důvodu, že byl zveřejněný ADP report z amerického trhu práce. Když vidíme, tak to ADPčko, od něj se očekávalo, že budeme růst o 150 tisíc, růst tedy 235. Proč je tady to důležitý? Zase se vrátím k tomu, co jsem tady asi říkal už několikrát, ale je potřeba samozřejmě to zopakovat. Čím silnější bude trh práce, tak tím větší tlak na růst mezd, a čím větší tlak na růst mezd, tak tím horší bude mít americká centrální banka boj s tou inflací. Takže to, co potřebuje americká centrální banka, konec konců to zaznělo i ze zápisu ze zasedání americké centrální banky, který mimochodem byl zveřejněn také ten minulý týden ve středu, tak tam je evidentní, že se neočekávají žádné snížení úrokových sazeb v tom letošním roce, ani v té druhé polovině, tak jak to aktuálně očekává ta implikovaná křivka volatility nebo těch úrokových sazeb. A ta další message je samozřejmě ta, že potřebujeme zpomalit trh práce, vyrovnat tu imbalanci, která tam je mezi těmi otevřenými pozicemi a lidmi, počtem lidí, kteří reálně hledají tu práci. A tohle to se musí nějakým způsobem vyrovnat, aby se zpomalil tlak na růst mezd a v podstatě i, aby ztratili spotřebitelé páku na to vyjednat si vyšší mzdové podmínky, které by vyrovnaly tu míru inflace. Což je samozřejmě pro nás všechny jako špatná zpráva, protože bychom velice rádi měli vykompenzovanou mzdu tímto úrovní té inflace, ale pro ten boj s tou inflací to určitě dobrá zpráva není. Takže ve ten čtvrtek dorazily lepší čísla, samozřejmě na to ten trh reagoval negativně, protože očekával, že Fed bude muset být agresivnější o to delší dobu. Nicméně v pátek přišla taková trochu změna, protože NFPčko, což je ten nejsledovanější ukazatel z amerického trhu práce, tak od něj se očekávalo, že bude růst nějakých 200 tisíc, nakonec jsme rostli o 223 tisíc, což je potvrzení toho ADP reportu. Mělo by to nějakým způsobem podpořit dál ty shorty, to znamená vlastně je tady jasný signál o tom, že ten trh práce je v až možná příliš dobré kondici, respektive není na tom trhu možná tolik lidí, kolik by bylo potřeba.
Je to vidět například na té míře participace, ten trh práce je v podstatě už za ten celý rok a bylo by se říct, že za poslední dva roky ve velmi zvláštní pozici, protože ta míra participace klesá, lidé z toho trhu práce v podstatě mizí. A tohle to samozřejmě má za důsledek to, že na tom trhu práce není dostatek lidí pro to, aby vyplnili všechny ty pracovní pozice a zase to tlačí zase na ty mzdy. A když se podíváme ještě na další ukazatele, tak míra nezaměstnanosti z 3,6 na 3,5%. Očekávalo se dokonce 3,7, takže tady se očekával nějaký uptick a nakonec jsme dokázali jako downtick, takže další potvrzení toho, že ten trh práce jako asi úplně nepomůže Fedu v tom krátkodobém horizontu nebo střednědobém možná i nějakým způsobem bojovat s tou inflací. Co ale bylo mnohem zajímavější a určitě to je asi to nejdůležitější, co musíme asi sledovat v tuhletu chvíli. A já tady si dovolím dát článek na stránkách XTB, kde si najdete určitě všechny ty nejnovější události. Tak tady vlastně vidíme, že meziroční růst mezd zpomalil na 4,6% a očekávalo se 5%. Tady se očekávalo, že ty mzdy trochu zrychlí, to minulé číslo bylo nějakých 48, ale oni zpomalili na 46, což je velice pozitivní zpráva a je to možná jediná pozitivní zpráva, kterou jsme za ten minulý týden z americké ekonomiky dostali. Když se podíváme na nějaké čísla, které já jsem si tady připravil, respektive takové grafiky, tak navzdory tomu, že ten trh práce vypadá velice solidně, tak vidíme, že vlastně ta dynamika výrazně tedy zpomaluje za ty poslední měsíce. Čím dál tím méně přidáváme těch, nebo neřekl bych nových pracovních míst, protože tohle to jsou vlastně ty payrolls, které se přidají, takže vlastně ať už máte 2-3 payrolls, tak tohle to se v tom konečném číslu zobrazí, takže je to takový trošku jakoby uměle jako vydefinovaný ten indikátor toho, kolik se vytvoří těch pracovních míst. Nicméně je to něco, co prostě sledujeme a nesmíme zapomínat taky na jednu zásadní věc, že tohle je extrémně zpožděný indikátor. Trh práce je v podstatě to poslední, co vám potvrdí, že se ekonomika nachází v recesi. Ale to není úplně zase tak důležité. Co bylo ještě zajímavé, tak tady ještě teda ukážu ty data, tak tady vidíme vlastně, že částečně tomu pomohlo, že právě se nám dostali ten růst mezd na 4,6%, což už teda, pokud se nepletu, tak je pod aktuální inflací, která by měla být někde 7,3%. Ta headlinová a jádrová, dejme tomu, že je nějakých jako 6 něco. Takže tohleto je určitě dobrá zpráva pro americkou centrální banku. Ten trh na to během té páteční seance také reagoval dost pozitivně. Vidíme, že růst z 3810 bodů asi, 3880, kdybychom se podívali na ten pohyb, tak vlastně během té páteční seance jenom je to přes 1%, skoro 1,5%. Takže tohleto si ten trh vyložil velmi pozitivně a přivítal to, samozřejmě s otevřenou náručí, protože tohle je to, na co čekal a co ho zajímá především nejvíc z toho trhu práce. Takže tolik vlastně ten trh práce, který tedy tak trochu smíšeně překvapil, nepřekvapil, ale tohle je určitě pozitivní číslo, co se týká toho růstu mezd. Co ještě je docela zajímavé, tak nejenom, že klesly mzdy, ale klesl také průměrný týden, respektive hodiny v tom odpracovaném týdnu z nějakých 4,5 na 34,3, tož není nic zásadního. Tohle to může nějakým způsobem uměle nafukovat samozřejmě ten růst mest, ale byly tam právě ty revize, které dopomohly tomu, aby se dokonce i ten růst mest dostal na těch 4,6%. Takže tohleto, dostali jsme se vlastně pod dlouhodobý průměr, mohou se samozřejmě zkracovat ten týden. Vidíme, že vlastně je to nějaký pattern, který se opakoval i právě během té krize 2008-2009. Což jako dává samozřejmě smysl, tak uvidíme, jestli tohle to nabere nějakou klesající tendenci a byl by to nějaký, ale by se říct, že proxy pro to, jak moc chtějí ty zaměstnavatelé, aby zaměstnanci zůstávali v tom zaměstnání, respektive v té
té práci během toho pracovního týdne. Takže tohle to jenom tak v rychlosti, ten trh práce ukázal teda ty čísla, jaká ukázal. Co tohle to znamená do budoucna? Tak možná teda samozřejmě trochu větší problém pro Fed, protože pokud vytváříme další a další pracovní místa, respektive lidé neustále potřebují pracovat, ten gap, který tam teď je na tom trhu práce, tak se neuzavírá a tady tím se určitě neuzavře. A vidíme, že vlastně tohle nám jenom potvrzuje fakt toho, že spotřeba nadále zůstává silná, protože kdyby spotřeba nebyla silná, tak nikdo nehledá nové zaměstnance, protože nikdo nechce produkty, které jednoduše některé firmy prodávají. Takže spotřeba je silná, spotřebitel, ačkoliv samozřejmě reálně není zas tak silný, tak nominálně je o něco silnější, je to teda 46%. Zpomaluje to, ale zpomaluje to možná trochu pomalej. A zase se vracíme k tomu, že vlastně ty sazby mají nějaký lagging efekt, trvá to delší dobu, než se propíšou do té ekonomiky, ale je potřeba samozřejmě jako tomu věnovat pozornost. Čemu je taky potřeba věnovat pozornost? Tak je samozřejmě ten ESM PMI, o kterém já jsem tady mluvil, že je samozřejmě nějakým barometrem toho, kam se bude dále pohybovat ta ekonomika. Během minulého týdne jsme dostali dva zásadní údaje, a to jak z výrobního sektoru, tak ze sektoru služeb. Ten výrobní sektor už se nám dostal do kontrakce pod 50 bodů, ten sektor služeb byl na 56,5 bodech, očekával se mírný pokles, pokud se nepletu, tak to bylo nějakých 50, pojďme to schválně najít v rychlosti. Bez průmyslu, tady vidíme, že tady jenom to očekávání, 56,5, čekal se pokles na 55 a skončili jsme na 49,6 bodech. Což je extrémně špatné číslo pro sektor služeb, který většinou se do té kontrakce dostává až vlastně trochu později, kdy vlastně skutečně v té ekonomice se něco zásadního začíná měnit. A tohle to je vlastně takový indikátor toho, že ta recese skutečně nemusí být jenom nějakým výmyslem ekonomů, ale může to být skutečně i něco, co by mohlo definovat klidně ten rok 2023. A tohle to je takové první potvrzení. Samozřejmě to jedno číslo samo o sobě nic neznamená, ale co znamená, tak je nějaký soustavný trend. To znamená, pokud bychom se dostávali ještě níže pod těch 50 bodů, tak určitě tohle to bude dost jako zásadní signál té recese. Jinak samozřejmě ten výrobní sektor, já tady mám vlastně žlutá, což jsou ty služby, a modrá je ten výrobní sektor, 48,4 jsme klesli a tady 49,6. Což samozřejmě v kontrastu toho, co se děje na S&Pčku, kterému pomohlo právě v růstu, tady ty negativní čísla mu pomohla v růstu trošičku, protože po tom zveřejnění NFP bylo S&Pčko nějakých 0,5%, dokázalo navázat dalšími zisky právě proto, protože pokud se ta ekonomika začne zhoršovat, tak ten trh vzhlíží k tomu pivotu a vzhlíží k tomu, že Fed už se rozhodne a není to zase tak dobrý v té ekonomice. Ten trh práce sice jako na tom je dobře a zpomalují nám mzdy, zpomaluje nám sektor služeb, který je vlastně tím core té ekonomiky. A takže vlastně je čas na to zpomalit minimálně to tempo zvyšování úrokových sazeb. Takže tohle to je něco, čeho se teď chytají ty trhy. Dle mýho názoru je tohle to možná potenciálně i nějaká příležitost k tomu, pokud chcete být short, tak zapřemýšlet nad tím, jestli nezačínají být zajímavé podmínky, i když jdete do takové trochu mlhy, a to právě z toho důvodu, že za prvé příští týden budou zveřejněna data inflace ze Spojených států a za druhé ta mlha je samozřejmě v tom, že ty čísla za ten jeden měsíc nic zásadního neznamenají, ale nějaký soustavný trend je něco, co vás nějak utvrdí v tom, že to bude buď tak, anebo onak. Samozřejmě, že tam chcete být trochu dříve, chcete být kontrarián, a ne. Ale tak samozřejmě můžete i prodávat do toho trendu. Ale tohle to je jenom tak jako takováhle myšlenka. S tím, že samozřejmě ty trhy, ačkoliv vlastně akcie zůstávají vlastně nejlepší třídou aktiv v tom okolí, tak vlastně to okolí nevypadá příliš dobře. Reálné úrokové sazby jsou na 1,7%, je to vlastně 14-leté maximum.
Typicky ten medvědí trh trvá asi rok, což by víceméně odpovídalo, ale ještě nám tam chybí takové to emocionální dno v tom medvědím trhu, taková ta kapitulace, kterou zatím jsme neviděli. VIX je stále na nějakých, nebo dostal se nejvýše asi na nějakých 35 bodů, pokud se nepletu, asi no, 30, plus minus 35 bodů během toho minulého roku, aktuálně jsme na 22, takže nevidíme nějakou výraznou nervozitu. Co se týká nějakého nastavení investorů, tak určitě nenajdete v okolí příliš investorů, ať už retail, nebo instituce, nebo hedge fondy, kteří by nezačali být mnohem více negativní, minimálně v té jejich retorice. Nicméně, když se podíváte na jejich positioning, tak hedge fondy jsou 30-40% net long. Retail v podstatě od covidu napumpoval do toho trhu 1,5 bilionu amerických dolarů a během toho roku 2022 stáhnul jenom 100 miliard amerických dolarů. To znamená, že to, co ty investoři a ty různí participanti v tom trhu říkají, tak říkají jednu věc, ale ten jejich positioning mluví trochu jinak. To znamená vlastně, nejste, ačkoliv teď jsme dostali taková smíšená data, tak určitě se nedají ta data vyložit nějak extrémně pozitivně. Stále vlastně zase, že pomenu, reální sazby na 1,7%. Pokud věříte, že trhy porostou, tak musíte věřit buď dvou věcem, že porostou. Buď bude růst earnings estimate, co znamená očekávání zisku. To jsem teda úplně nezaznamenal, že by někdo očekával ten příští rok, ačkoliv bude inflace 4%, tak jestli se na to bottom line dostane 2%, tak teď se očekává 5%, pravděpodobně to je příliš optimistický. Takže earnings estimate, takže vlastně očekávání zisku na letošní rok, pravděpodobně jako nás nečeká nějaký extrémní růst tady v tom očekávání. A nebo musí růst multiple, to znamená vlastně ten poměr PE, což jako multiple je nějaká důvěra v ty další zisky. Takže jako příliš argumentů pro to, proč být teďkon long z nějakého střednědobého pohledu nenajdete, ale najdete spoustu argumentů, proč byste možná měli jít short, viz třeba ISM za sektor služeb na pod 50 body, nebo stále silný trh práce, který donutí Fed k tomu, aby byl mnohem déle agresivnější. Čísla inflace samozřejmě jsou další a velice zajímavý fundament, který bude teda zveřejněný příští týden a může se trochu více zamíchat těmi kartami. Nicméně za PE18 s očekáváním zisku, nevím, na kolika to je, 230 na příští rok, tak to je nějakých 4100. Takže vlastně jako kdybyste si měli vzít vlastně nějakou optimistickou fairou upside cenu, tak jste vlastně jako nějakých 5-6% tam máte vlastně prostor nějakým ziskům. Takže samozřejmě jakoby záleží na každém z vás, jak se rozhodne, ale já jsem tady jenom tak jako takový posel všech zpráv, ať už špatných nebo samozřejmě těch dobrých. Ale můj názor je samozřejmě na to takový, že teď bych určitě ty trhy nenakupoval. Naopak, jelikož já jsem ještě v tom shortu nebyl, já jsem byl v tom DAXu, tam jsem exitoval a spíš teď přemýšlím na tu Amerikou, protože do toho Evropy, ačkoliv vlastně opticky to vypadá, vlastně, že ta Evropa je vlastně příliš vysoko od toho all time high, nevím kolik to je, jestli to je 12%. No, nechce mi to změřit, ale ono to je vlastně úplně jedno. Prostě opticky vidíte, že vlastně ta cena je relativně dost blízko k právě k tomu all time high. Nicméně ten narrativ, který teď v Evropě byl, tak byl právě o tom, že bude energetická krize, ty firmy to nezvládnou, spotřebitel, ať už z důvodu vysokých cen energií, tak samozřejmě v kontextu s tou vysokou inflací bude zpomalovat poměrně drasticky. No a teď se to samozřejmě otočilo, protože zásobníky máme více naplněné, než byl průměr za poslední 10 let. No a ta energetická krize je tím pádem tak nějak, dalo by se říct, minimálně oddálena. Ale ještě ta zima samozřejmě nepřišla.
Takže tohle je jedna z těch zásadních dynamik, která podporuje v tom růstu ty evropské akcie, které jsou vysoko. Ten prostor pro ten propad tam může být skutečně ohromný, ale já se chci soustředit teď trochu více na tu Ameriku, než právě na tu Evropu, takže uvidíme, co nám to přinese nebo nepřinese. Vypadá to, že do toho konce té páteční seance dávalo by smysl, kdybychom si tam klidně došli pro ty zisky třeba k té úrovni až 3900 bodů, což samozřejmě všichni zjistíte, až budete sledovat tady to video. Ale jako obecně jako big picture jsme prostě v úplně novém světě, jo? Ten paradigm je jako shiftovaný úplně na druhou stranu. Abyste měli jako 2% sazby a 1% inflaci a Fed v podstatě musel chaseovat tu inflaci, aby ji vůbec někam dohnal stimulováním ekonomiky, tak to se neděje. Jsme úplně na opačném konci. Nemá problém Fed inflaci dostat výše. Hlavní otázkou bude samozřejmě, jak dlouho bude Fed zvyšovat ty úrokové sazby a jak dlouho bude trvat jeho potenciální sazba nahoru na těch, dejme tomu, kolem těch 5%. Tam na to existuje poměrně jednoduchá odpověď, buď samozřejmě inflace spadne dolů jako kámen, což vidíme všude kolem, že by se skutečně mohlo stát. Je to například, jsem viděl docela zajímavý graf na ceny hnojiv, které teď drasticky klesly a jde to ruku v ruce samozřejmě s tím poklesem cen v potravinách. Tak vlastně ještě vám ukážu jeden takový zajímavý graf, a co je vlastně právě jde tou rukou v ruce s tím ISMkem ve Spojených státech a především vlastně cenách, které vlastně reportuje ten ISM. A když se podíváme vlastně tak, jak to laguje, tak by nám to mohlo nějakým způsobem právě naznačit, že ta inflace jde dolů. Tady vidíme vlastně ten graf, tady vidíme výrobní dotazník versus americká inflace a vidíme, že vlastně ty ISM ceny už jsou na poměrně strmé cestě dolů a ISM ceny vlastně tady v té dlouhodobé perspektivě také a tohle to je něco, co by měla ta headlinová inflace doprovázet níže. Takže tohleto je jedna z těch jako zajímavých dynamik. Inflace bude určitě velice důležitá, ale pokud chcete investovat teď z nějakého toho střednědobého pohledu, tak určitě se zamyslet nad těmi všemi riziky, kterým ta ekonomika vlastně čelí. No a to vzhlížení k tomu Fedu, tak kdy přijde, no tak samozřejmě přijde v ten moment, buď teda ta inflace, no a nebo když nebude nezaměstnanost 3,5%, ale bude 4,5%, bude pár milionů lidí bez práce, tak tohle by mohlo donutit ten Fed k tomu, aby udělal ten shift, no ale jak jsme viděli z těch dat, která nám dorazila, tak jsme u toho stále poměrně daleko. Takže koukám teďko, jestli tady mám nějaký zajímavý poznámky, ale něco jsem tady asi zajímavého řekl. A ještě jedna taková zajímavá věc, na kterou jsem narazil. Aktuálně vlastně, když se podíváte na ty akcie, tak daří se a pravděpodobně se bude dařit firmám, které jsou nudné a které nejsou na tomhle pivotu nějakým způsobem závislí. Jo? Ať už consumer staples, utilities, healthcare. Jo, takže spíše ty defenzivní sektory, dařilo se jim už vlastně ke konci toho minulého roku, bude se jim pravděpodobně teda dařit na základě nějakého toho základního rozdělení, tak asi stále to bude o tom, minimálně teda než se něco zásadního tam změní, ať už na úrovni té ekonomiky nebo monetární politiky, tak stále to bude hodnota versus ten growth, takže hodnotové akcie proti těm růstovým. No a když se podíváme, tak aktuálně jen 15% firem z akciového indexu S&P 500, tak má trailing dividend yield, dividendový výnos nad výnosem z desetiletých státních dluhopisů, které jsou vlastně safe bet. Velmi vlastně bezpečné místo pro ten kapitál. A kam teda nebo kde se vezmou ty kapitálové výnosy tady v tom prostředí, když vlastně ani ten dividendový výnos jako ve 85% nedokáže dorovnat
právě ten výnos těch 10 státních dluhopisů. Takže tohle to je jenom taková zajímavost, na kterou jsem narazil. A nic ještě tady mám napsáno, že to je nejnižší číslo za posledních 11 let. To, že těch 15% společností se S&P 500 má dividendový výnos nižší, než je ten výnos z 10 státních dluhopisů. Takže tolik vlastně ještě ta big picture, to zasazení vlastně těch aktuálních informací do té big picture. Ještě tady mám jeden zajímavý grafík, což je vlastně valuace na základě PE, ať už růstových akcí nebo value akcí, tak tady vidíme vlastně ty růstové akcie, což je vlastně ta červená, tak nějaký medián za posledních 85. rok, dejme tomu, že to je prostě nějakých 40-50 let, tak o to spíš 30-40, to je jedno, tak vidíme, že vlastně medián je nějakých 27. Tady jsme stále na nějakých 61 bodech, což je, tady vidíme, že o 113%, než je právě ten dlouhodobý mín, ten medián. Nicméně právě hodnotové akcie, navzdory tomu, že jsme tam viděli vlastně od začátku nebo ke konci toho roku už ten shift, který by mohl teda pokračovat, tak hodnotové akcie jsou za těch posledních 40 let stále pod tím mediánem 15,4 bodů o nějakých 12%. Takže stále vlastně to dává smysl, pokud byste chtěli právě ty energetické akcie, industrials, utilities, healthcare, consumer staples, společnosti, které jsou vlastně defenzivní, chovají se defenzivně v tom prostředí mohou vlastně ještě teda doručit v minimálně té první polovině toho letošního roku nějaký zajímavý výnosy. Já hrozně jako teď začínám přemýšlet nad tím vlastně, proč se všichni tak nějak soustředí na ten jako celý rok, který mají rozdělený buď teda na 4 části nebo na 2 části, jak kdyby ten jako rok 2024 neměl přijít. Ale on nikdo neřekl a nikde není napsáno, že vlastně ten trh jako nemůže jít do strany třeba dalších 6 měsíců. A nemusí to být o nějakých 6 měsících, kdy teď klesne inflace a po 6 měsících se rozhodne Fed, že teda začne snižovat sazby. Jo, vůbec to tak nemusí být. Jo. Teď může přijít ta stopka v březnu a ta stopka může trvat tak dlouho, dokud prostě něco nekrekne v té ekonomice, něco se nezlomí, nějaký velký věřitel najednou nezačne být nesolventní, nebo začne být nesolventní, no a tam samozřejmě už začnou být jiné problémy a tohle je ten pivot, ve kterém dochází k těm dalším poklesům na těch akciových indexech. Takže ten value nad těma růstovkama dává smysl i z pohledu těch dlouhodobých valuací, ale samozřejmě nesmíme zapomínat na to, že small cap růstové společnosti jsou teď jako extrémně pod tlakem a dává smysl být selektivní, být stock picker a najít ty společnosti, které jsou malé, dostali nějakým způsobem nějaký pesimistický šok, a tam určitě vyselektovat nějaký zajímavý jména s tím, že samozřejmě pokud ten trh půjde obecně celý ten trh půjde níže, tak tohle to může stáhnout ty small capy ještě níže, ale historicky tak bývalo, že právě ten small cap, ty small cap růstové společnosti vytáhly i, nebo respektive byly ty první, které nás vytáhly z toho bear marketu. Takže tolik vlastně ještě ty data, které, nebo ty grafíčky, které jsem tady měl připraveny. Jinak, když se ještě teda v rychlosti podíváme na ty trhy, tak máme tady Nasdaq, tak samozřejmě Nasdaq nejvíc nebo nejcitlivější právě na ty úrokové sazby a na to, co by se s nimi mohlo dít. A vidíme, že vlastně tady jdeme do strany úplně stejně s tím, že jsme šli o něco níže. Apple, Nvidia, Microsoft, společnosti, které se dostávaly pod extrémní tlak ke konci roku, ten tlak pokračuje i nadále. A Apple bude samozřejmě ta společnost, která udělá to dno asi úplně jako poslední, protože to je ta akcie, které se zbavíte jako úplně poslední, pokud musíte se něčeho zbavit. Takže to je jenom taková jako filozofická spíš myšlenka. DAX teda 14 600 bodů, skutečně velmi pozitivní sentiment. Já osobně jako ten short dává tak trochu smysl, ale viděl jsem za ty poslední
seance tomu plnulém týmu, že ne vždycky, když jdou ty americké akcie dolů, tak ten DAX jde s nimi níže. Takže nemusí úplně znamenat, že kdyby tam byl zase nějaký zásadní shift, dostali jsme se třeba z té konsolidace na nižší úrovně, prostřelili jsme tu úroveň 3800 bodů na S&Pčku, takže DAX musí jít s nimi a musí vlastně tou dynamikou doprovázet právě ty americké akcie. Eurodolar 1,06, vracíme se zpátky do té úrovně, která vlastně tady působila jako silná support nebo resist zóna. Uvidíme, jak bude vypadat ta situace v těch následujících seancích. Samozřejmě eurodolar bude určitě více respondovat právě na ty propady na těch amerických akcích, takže tady určitě šance je k tomu, aby jsme se dostali ještě níže, ale ten svůj pohled na ten eurodolar já jsem v podstatě už dával několikrát s tím, že teď mě tady nějak nepřesvědčuje ta aktuální cena optická, chtěl jsem říct ocenění, ale jak mám říct ocenit eurodolar, tak nepřesvědčuje mě to v tom, že bych tady chtěl jít do longu, i když věřím tomu, že ten pokles té inflace by mohl ještě posílit nebo oslabit právě americký dolar. Ropa VTI se nám propadla o nějakých 9% v kontextu samozřejmě těch situací, těch informací, které dorazily z Číny. Čína se otevírá, moc se jí to nedaří. Oficiální čísla samozřejmě hovoří jinak, ale tak jako Číňan nikdy samozřejmě se nemýlí. Ale ten trh se, na něm se nic zásadního nezmění, především teda do té doby, pokud nedostaneme nějaký signál té recese, takže by tam mohla být ještě šance k tomu samozřejmě nějakým způsobem si zaspekulovat na ty růsty po těch masivních propadech. Já jsem tam teď o něj se spekuloval, ale neříkám, že samozřejmě to je vyloučeno. Ale i nesmíme zapomínat na to, že ta ropa bude i nadále sentimentální, to znamená, pokud přijde zprávy z té Číny ohledně potenciálních lockdownů, které už tady jsme naprajsovali, tak tohle to může ještě stáhnout tu cenu určitě níže a obecně ta recese může stáhnout tu cenu výrazně níže, i když je ten sektor, zase zopakuju, extrémně podinvestovaný a tak dále, ale na druhou stranu samozřejmě Saudská Arábie posílala nějaké nebo exportovala nebo tu ropu, kterou exportuje do Asie, tak dávala s nějakými výraznějšími slámy, které ještě zvýšila v prosinci, takže to samozřejmě je taky další protivítr právě pro nějaké výraznější bíky právě na tom, na té ropě. No a to je vlastně úplně asi všechno, co já jsem tady chtěl dneska zmínit. Když se podíváme do kalendáře, co nás čeká teda ten příští týden, jak jsem zmínil, inflace ve Spojených státech, na kterou určitě máme připravené vysílání, myslím, že to bude ve čtvrtek, no se na to asi podíváme. Jinak z České republiky tam máme HDPčko, míra nezaměstnanosti, takže tohleto nám zase něco řekne nového. Průmyslová výroba z Německa bude mít projev Jeremy Powell a potom vlastně McLean, což je guvernér za Bank of Canada. Jinak z Kanady dorazily blockbuster čísla z trhu práce, když bychom na to ještě mrkli takhle v rychlosti, tak kdybyste někdo nezaregistroval, tak Kanada změny nezaměstnanosti a teď tady úplně nemám to očekávání, což je trochu škoda, ale očekávalo se růst nějakých 5000 a my jsme rostli o nějakých 84, respektive ta ekonomika přidala 84,5%, takže tohleto, teda 84,5 tisíc, pardon. Takže jako velice zajímavý čísla. A když dáme ještě teda ty události, které nás čekají v tom příštím týdnu, hned tak se mi to tady obnoví, tak máme tam v úterý tedy projevy Jeremy Powell, tohle bude zajímavé, index spotřebitelských cen v České republice, zásoby, ve čtvrtek teda CPI ze Spojených států, žádosti o podporu, a potom tam máme v pátek nějaký sekundární data, index spotřebitelských cen Michiganské univerzity, tohle může být zajímavý, CPI z dalších zemí eurozóny, takže tohle to určitě taky
sledovat zajímavé to bude a ta další seance si myslím, že bude ještě mnohem zajímavější. No a snad se dostaneme tady z té konsolidace, ve které jsme, protože ta konsolidace většinou to tak bývá, že předchází nějakým dramatičtějším pohybům, ať už na jednu nebo na druhou stranu, takže tady to bude určitě jedna z těch věcí, která mě bude zajímat a kterou budeme sledovat. Takže tolik za mě, za dnešek všechno. Pokud se vám to video líbilo, tak určitě nezapomeňte dát like a odběr. No a zároveň my máme nový e-book, respektive výhled na rok 2023. Je to relativně krátký materiál, kvalitně zpracovaný. Budete mít odkaz na něj v popisku videa nebo v komentářích. Budete tam mít vlastně základní otázky pro ten rok, vysvětlené vlastně, co je těmi otázkami, proč je to důležité, proč nás to musí zajímat a jak by to mohlo ovlivnit ten vývoj na těch tezích v tom příštím roce. Takže já vám děkuju za pozornost, pokud máte nějaký dotaz nebo něco cokoliv jiného, tak mi to určitě napište do komentářů. A ještě jedna věc, doufám, že ten zvuk je v pohodě, jestli nebyl v pohodě, tak se omlouvám, protože jsem zapomněl mikrofon, je to moje chyba. Ale nemám to v podstatě jak nějak jako nahradit, takže doufám, že se mi z toho podaří postprodukčně vytáhnout maximum. Takže děkuju za pozornost a mějte se zase někdy. Mějte se a zase někdy. Na viděnou.